Takže hledáme kompromisního kandidáta. Tvárného. Pružného. Oblíbeného. Bez pevných názorů. A chytrých nápadů. Intelektuálně nezatíženého. Takového, který nemá ambice cokoliv měnit. O kom víme, že ho lze odborně směrovat. A doponutá vládu v rukou odborní. Jasně říkáme, v čem se na nás můžete spolehnout, když nám dáte svůj hlas a mandát vstoupit do vlády. Jako volební lídr a předseda strany garantuji, že tento náš příslib dodržíme. Zavazujeme se snížit daně, ale ne pouze pro některé zaměstnance, ale pro všechny. Žádné progresivní daně, žádné kosmetické úpravy, ale výrazné a spravedlivé snížení daní, protože lidé si zaslouží výrazné a spravedlivé zvýšení příjmů. Ach, můj Bože všemohoucí, to je vyloučeno.